Radku, já se zpátky vrátím k tvému osobnímu životu. Ptal jsem se na tvoje děti, co děláš, co pracuješ, kde pracuješ a tak dále. Takže povídej. No tak já nevím, co jste slyšeli. Jako myslím, že teda jste slyšeli, že děti mám tři, což mám. Starší dceru, to je ale manželky, to je vyženěná vlastně z předchozího vztahu. Mám syna, který to se můj z předchozího vztahu. A teď máme 19-měsíční dcerku Elišku, která mě tady pozdravovala. No, jinak klukově je 15, starší holce je 17, oba jsou na střední škole, kluk je na gymnáziu, dcera je na chovatelce koní. No, co já pracuji? Teďko momentálně nepracuji nikde, ale budu nastupovat do práce, uvidíme, jestli mi to vyjde, protože, jak jsem říkal, v podstatě trénovat asi už jakoby na závody nebudu, takže času bude víc, takže budu moct normálně pracovat. Jinak samozřejmě jsem si peníze na obživu scháněl tím, že jsem měl pár klientů, kteří mi platili za tréninky, což nebylo málo peněz, celkem to na to žití stačilo. Ale já teďko půjdu úplně s největší pravděpodobností mimo kulturistický svět, ale uvidíme, nechci předbíhat. Kde působíš jako trenér? Tak ty klienty jsem měl v Teplicích, protože tam cvičím, takže většinou ty lidi jezdili za mnou i třeba z Ústí, což je asi 20 km, takže to není takový problém, ale prostě v Ústí není kvalitně vybavený fitko, takže já sám jezdím cvičit do Teplic, jak jsem říkal, na plaveckou halu, a ty své klienty jsem bral tam, protože opravdu to vybavení toho fitka je kvalitní, je tam spousta kardia. Takže říkám, klienti jezdili za mnou do Teplic, teďko v podstatě pomaličku ty klienty odbourávám a říkám, jak říkám, půjdu pracovat úplně mimo kulturistiku a sport vůbec. A můžeš nám prozradit, co by to mohlo být, nebo nechceš o tom mluvit? Ne, tak jako není to žádný tajemství, ale prostě budou to telekomunikace, já už jsem tam pracoval, tak doufám, že mě přijmou s otevřenou náručí zpátky u T-Mobile. Dobře, podíváme se na další dotaz od Slávka. Jde nějaký z tvých dětí v tvých stopách? Jak by se stvářil, kdyby za tebou některé z dětí přišlo s tím, že chce taky závodit v kulturistice? Takže jak by ses asi zachoval? Tak u dcery to je naprosto nepravděpodobný, u té starší, protože ta od svých, já nevím, snad od narození, prostě je úplně blázen do koní, takže jí to celý život drží, celý život koněma žije, tak si ani nemyslím, že by jí to někdy pustilo, nebo spíš tomu věříme. A syn ten hrál hokej, do posilovny chodil se mnou v rámci té hokejové přípravy, ale nechytlo ho to, i když opravdu to byl jeden z nejlepších klientů, protože na co šáhnul, stačilo mu to jednou ukázat a šlo mu to, opravdu byl šikovnej, ale není to prostě jeho sport, jeho sport byl hokej, s kterým teda už teďko taky přestal, protože na střední škole měl nějaký zdravotní problémy, protože snad byl jediný v celém severočeském kraji, který měl bacil černýho kašle v sobě, takže v podstatě rok a půl nebo dva roky nemohl na ten let, takže ten sport už taky jde mimo něj, ale doufám, že teďko je v pubertě, takže se snad nějakýho sportu chytne. Zatím teda nesportuje, ale zase na druhou stranu ani jedno z dětí nekouří, nepije, takže nám v podstatě dělá radost. No a Eliška, ta je na to ještě malá, i když je jako velice činorodá, se dělá sama vlastně v doma adrenalinový sporty, takže ta si myslím, že sportovat určitě bude. Tak, podíváme se na další dotaz. Je pravda, že se kulturistům líbí kulturistky? Je to dotaz od Alžběty. Nevím. Některý kulturisti žijou s kulturistkama, líbí se jim. Mně osobně přitahuje jiný typ žen, kulturistky rozhodně ne. I když jako jsem schopnej a ocením jako to, jak vypadají na pódiu, prostě jsem schopnej říct ano, je připravená, je perfektní.
můžu si ty ženy vážit jako člověka, jako ženy všechno, ale že by to bylo něco, co by mě jako chlapa přitahovalo, to opravdu ne. Co vůbec říká tvoje manželka na to, že máš na takovou zálibu v kulturistice? Je tolerantní nebo... No tak jsme spolu už hezkých pár let, takže tolerantní je, i když poslední dobou ta tolerance prostě už mizí, protože je to dlouho a už samozřejmě vidí to, co vidím i já, že ty peníze se absolutně nevracejí. Akorát, že jí to došlo trošku dřív než mě, takže samozřejmě si vážím toho, jak mě podporovala, udělala toho pro mě strašně moc vlastně v začátcích nebo v těch uplynulých 15 letech. Ale jak říkám, ta kulturistika je v uvozovkách nevděčná, musí to dělat blázni, kteří ten sport milujou a je smutný, že spousta lidí na to hřeší, že takovýhle srdcaři existují a jsou schopní ty lidi v podstatě zneužívat k vlastnímu prospěchu. Takže tolerantní určitě ano je, protože se mnou opravdu zůstala opravdu těch 15 let. Tak, další dotaz od Mikuláše. Trénoval jsi jen muže, nebo i byly mezi nimi ženy? Já to rozdělím na dvě části. Samozřejmě klienty, nebo klienti, moji klienti byli ženy i muži a musím upřímně říct, že lepší spolupráce je se ženama, protože ty ženský jakoby víc makají. Ty chlapy těžce přijímají, když jim jakoby chlap radí, jak mají co dělat, nebo něco takového, ty ženský o tom prostě nediskutujou. I když nechci to jako globalizovat, že opravdu všichni chlapi, někteří chlapi jsou vděční, poslouchají vás, ale to asi každý trenér zná. Jinak na závody jsem připravoval i holky, připravoval jsem před lety Kristýnu Navrátilovou, která byla vlastně mistryně Čech, vicemistryně republiky, a připravoval jsem jí v tom smyslu, aby furt si zachovala ženskost, nikdy neměla takovou tu tvrdost, která je dneska u těch žen požadovaná. Myslím si, že vypadala Kristýna dobře, to umístění tomu odpovídalo, ale bohužel nikdy jsem dostala do reprezentace a nikdy nevyjela ven. Kolik ještě dalších závodníků si připravil na soutěže? Tak mám v podstatě, v mém oddíle byli kluci, kteří byli mistři republiky dorostu, juniorů, začínal u mě Jirka Borkovec, kterýho jsem v podstatě, jakoby nechci říct doved, on má svýho rozumu dost, ale v podstatě u mě začínal, takže nějaký rady určitě pochytil, vyhrál republiku juniorů, Franta Bartoš u mě začínal, toho jsem opravdu si troufám říct doved na vicemistra republiky ve fitness a na vicemistra světa, vlastně tenkrát v Brně bylo první ještě neoficiální mistrovství světa mužů ve fitness, tak toho jsem dalo by se říct opravdu doved, protože Franta má strašný genetický potenciál, vlastně je genetický talent, že ten veškerý volný sestavy, on si prostě vymýšlí, on improvizuje, on nic nepřipravuje, on to prostě má v sobě, on je flexibilní, on je prostě opravdu genetický zázrak, on je zrozený pro fitness. Nicméně Franta má trošičku s disciplínou problém, protože on nemusí držet dietu, on nemusí cvičit tak jako každý jiný, ale to je většinou problém těch lidí, kteří jsou tak geneticky nadaný pro tu kulturistiku, že nemají tolik vůle a tolik píle jako ty lidi, kteří ten genetický talent nemají. Já to vím, protože já jsem jeden z toho genetického odpadu.